Ahoj lidi, vítám vás u nového videa z Pet Simulatoru. Jestli se ptáte, proč si můžu equipnout 7 petů, protože jsem dřív Pet Simulator hrál a ještě jsem nemohl natáčet a myslel, že by z toho mohla být ještě celkem dobrá série. Takže jsem si dal všechno, co mám do banky a pojedeme takovou sérii z nuly na Huge nebo na Titanica. A mám 100 trilionů a 3 triliony tech coinů, nebo co to je, fantasy coinů a 1 milion gemů, takže půjdeme do trading plazy a budeme otevírat vajíčka, jo, takže já si tady otevřu, aby se neřeklo jenom tohle vajíčko, jedna to trochu posune. Aha, golden bet a dává nám to 420, super. A půjdeme teda do trading plazy a zkusíme z toho udělat co nejlepší díly. Takže za 1 milion gemů se pokusím nakoupit. To je celkem hodně. A jinak dejte určitě like a odběr. Chtěl bych do konce tohoto týdne dát dejme tomu 100 odběratelů. Když to dáte, tak natočím ten den 100 videí. Jo, 100 videí za den, to je fakt hodně. A kdyby se mi to mohlo načíst, tak dobrý. Takže zkusíme najít nějaký dobrý deal. Co bych mohl koupit? Z 1 milion gemů toho úplně moc nekoupím. Hugeové. Takže toto vidím něco. Trade, uka. Někdo mi chce dát trada. What? Prosím. Tak nic. Tady něco za 20, taky nemám. Tady něco na E, tady na A. Nic levného lidi. Asi nebudeme v trading plaze a budeme farmit gemy. Nic ani v aukci není. Takže já... nějaký další trade. Co mi za to nabídne? Nic. Já jdu zatím pryč z trading plazy, protože tady podle mě moc velký díly neuděláme a otevřu nějaké vajíčka, aby jsme měli rychlejší progres. A prostě tahle série neskončí, dokud nebudu mít Huge. Takže mě napadlo, že bychom mohli jít do Diamond Mineu, akorát podle mě s takýma petama tam nic neníčíme. A lidi, jestli mi to odpustíte, tak jestli si můžu vzít nějakého trochu lepšího peta, co najdu v bance. Můžu 8 kvadrilionového, jestli mi to prosím odpustíte. Tak já si ho vemu, jo. A ještě Golden Shibu. Takže jestli vám to nevadí, děkuju. Když tak, jestli vám to bude vadit, napište do komentáře. A já si tady ještě půjdu otevřít vajíčko. Jaký tady vůbec padá pet z nejlepšího vajíčka? Padne nějaký dobrý? Golden Helmet. To mám, ne? 10 000. Tak dobrý. A půjdeme do Diamond Mineu. A uvidíme, kolik dílů tahle série bude trvat. Pozor, někdo mi chce dát trada. Co mi náš za Golden Shibu. Gamer Shibu. Co mi za to nabídneš? Ještě ti nabídnu takového peta. Napíšu mu po gem
pospět. Nejspíš. Takže asi já to canceluju a jdem do Diamond Mineu. Já už můžu jít do všech lokací, ale aby se neřeklo, tak půjdu do toho prostředního. Mám teda i hoverboard. Počkejte lidi.